Magnesia Litera, nominace. Kateřina Bulechová, Sátrová hlava jiné Marie. Úsporné a nepatetické verše působí jako úlevná výpust z bolestného všedního dne. Když smrt obcházela sídliště, Marie byla v domácím. Můj otec se chystal do supermarketu. Tak si smrt odvedla jeho. Přece jen byl oblečen na cestu. Zda kniha vyhraje, sledujte 8. června na Artu.